Takže dej pánové vás, membro a Spartus a vítám vás všechny u další epizody z našeho trpacíčeho s jménem Dvor Fortress na tomto kanále. A v tuto chvíli lidi se nenacházíme nikde jinde než tam, kde jsme minulé epizodě naše trpacíčí soudruji zanechali. A to právě z naší pevnosti zvané Erebor, kde v tuto chvíli jedou práce na plné obrátky. Určitě víte, že v minulé epizodě jsme začali samozřejmě rozšizovat komplex našich šachet, které se nachází právě pod naší horou, jak se můžete všimnout. Opravdu je máme velké, máme tady velké množství samozřejmě pilonů, ale také i materiálů. Jak můžete vidět, máme tady železo, máme tady dokonce i limonite a spoustu dalších kamení, které jenom tak jednoduše nezískáme na této herní mapě. Ale také samozřejmě jsme šli hlouběji. Šli jsme hlouběji do samotné hory, kde jsme rozšířili naše doly, a šli ještě hlouběji a hlouběji, aby jsme získali dráhocené suroviny na výrobu samotné ocely, která bude kvalitnější než cokoliv, co má normální smrtelník v této samozřejmě krajině. A na rovinu vám říkám, opravdu bude se to hodit, protože ocelové zbraně jsou milionkrát lepší než klasická železná ruda, která se nachází sice skoro všude, ale popravdě je těžší. Není tak silná a častokrát rupe více než ocel. Což znamená, že opravdu by bylo docela dost strát, aby jsme co nejrychleji mohli začít vyrábět ocelové zbraně, ocelové brnění, ale hlavně také nástroje z ocely, jako krumpáč, lopaty, sekéry a spoustu dalších věcí, které budou zrychlovat naší těžbu, naši produktivitu a tak dále. Ale také samozřejmě jsme začali v tuto chvíli dělat nový komplex. Ale komplex ne na těžbu, ale komplex právě pro naše obyvatele. Určitě víte, že naši obyvatelé žijí právě tady dole. Tady žijou naši pezenti, naši trpasíci, kteří v tuto chvíli nemají dostatek financí na to, aby se nastěhovali někam jinam a přišli k nám. A tady je jeden problém. Pokud přijde armáda, zautočí na hlavní brány, které jsou tady, dostanou se sem a začnou proti nám bojovat. Což znamená, že vlastně naše armáda bude muset držet tuto pozici, tuto pozici a tuto pozici aby se nedostala prav, že armáda sem a potom nezničila prakticky, co jsme tady budovali. Proto bych to viděl na to, že jednoho dne přesuneme naše trpasíky nahoru, dole bude mít samozřejmě komplexy, tovární a hlavně samozřejmě velkou síň králů a nakonec potom dole budou doly, skladiště a spoustu kováren, které budeme nutně potřebovat na výrobu zbraní. Ale hlavně Taky bychom se měli v tuto chvíli zaměřit na tak trošičku jednu jednoduchou věc. No ale samozřejmě, lidi, byl by taky dobrý nápad se zaměřit i na samotnou ekologii našich trpasličích činů. Protože jste si mohli všimnout, měli jsme docela dost velký problém minulou zimu. Začala totiž zima a vyrostly nám tady stromy. A tím pádem ta ekologie, kterou tady máme, částečně byla na tom, že jsme tam nechali virus všechno a potom jsme to vykáceli. A tady byl ten problém. Jak jsme to nevykáceli a bylo to vlastně okolo té řeky, tak ta řeka vyschla, protože to je vlastně potok. A to znamená, že automaticky jsme neměli dostatek vody, ryby nebyly a všechno bylo totálně v háji. Což znamená, že v příští epizodě bychom se mohli zaměřit na trošičku vykácování telesté přírody, anebo i teď tuto chvíli, protože jako na rovinu vám říkám, toho třeba budeme potřebovat hodně a hlavně taky se nachází skoro všude na nápě a železa bude muset vykalit hodně a to znamená, že musíme taky vyrobit i klasický čárkou. Co znamená, že dáme tady rozkazy, dáme tady works resources, work's orders a řekneme mu, mi tady čárkou. Aby jsme získali co nejvíc čárkoulu a mohli pracovat. Potom přijdeme za Carpenterem a řekneme, hele chlape, já budu od tebe potřebovat jednu jednoduchou věc. Vytvoř mi barely. Takže jdi barely, ať tu chvíli máme barel, do které můžeme dokonce dát i alkohol, což by se nám v celku mohlo do budoucna hodit, protože nám drinky dochází jako docela dost hodně rychle. Takže budeme se nabrat nějaký splodiny a potom z toho vytvořit drahocený alkáč. Tak, máme tady v tuchy něco. Jasně, našli jsme železo, našli jsme věci, které by měly být docela dost dobrý. Máme tady dokonce i Tiger Iron Cruster. Znamená, že máme tady dokonce tady ironový železo, to je lepší. Který je o hodně silnější než klasický magnetite, který je slabší a všechno obecně je horší kvality. Znamená, že pokud získáme tolik tady tohleto, mohli bychom vytvořit extrémně dobrý kov, který se nám v celku může do budoucna vyplatit. Ale udělal bych spíš z toho krumpáče, protože tyhle ty věci se vždycky hodí na krumpáče. Všichni jsme hráli Minecraft. Prakticky, když máte diamanty, tak ty diamanty použijete na krumpáč. Proč byste vyráběli brnění? Prostě ironový brnění je milionkrát výhodnější pro vás než diamantový, že jo? Takže, jdeme tady udělat nějaký tyhle věci, jdeme tady udělat další pickaxe, takže uděláme si pickaxe, ať to tady máme, protože se nám bude hodit, dáme dokonce i spears, ať máme nějaký zbraně a samozřejmě Warhammer, Ty Warhammer, miluju Warhammer, dokonce se tu chvíli, už vytiskové figurky, kterých mám normálně ve 3Dčku, sice nejsou úplně tak extrémně nádherný, protože samozřejmě je to, to, je to tisknutý klasickým tiskem, není to vlastně přes pryskyřici, což znamená, že tam jsou takové ty vroubky, ale pořád vypadá líp a stojí to 45 korun oproti klasické figurec za stovku, což znamená, že pro mě o hodně lepší. No ale to je jedno, jdeme tady řešit vodem, když jsme tady jako na to trošičku jako vlítli, nebudeme to řešit, protože to bylo dlouho. Takže vyrobíš si crossbowmeny, potom samozřejmě dáme tady iron a vytvoříme si i bolty. Boltu budeme potřebovat jako hlo, tři prdele, takže jdeme rovnou dělat bolty, ať máme nějaký šípy a všechno a necháme tady trpasíky, aby pracovali. Podíváme se do našeho krásného jako baráku, nebo našich kasáren, jak na tom tu chvíli pracují, vypadá to, že jsou to lembrlíní vůbec nepracují. Proč nepracujete vilenoši? No já chápu, oni tady nemají, aha, oni tady nemají schody. jsem taky dobrý vůl, co? <laughs> já jsem taky dobrý vůl. Ok, já jsem myslel, že tady nebudou pracovat, ale oni tady mají jeden problém. Oni nemůžou vytvořit ty schody, protože já jsem ty schody dal vytěžit. Já, já jsem idiot pěkný. Takže vytvoř se schody, ať tady můžeme líst nahoru, protože jinak se tam nedostaneme a nebudeme moci pracovat. Jinak samozřejmě tady dáme v tuto chvíli workerovi nějaký rozkaz. Dělej nám tady nějakou práci, a tady jako nestojíme. A chtěl bych, aby si udělal trůn. Možná trůn byl dobrý. Kofín. Kofír. Kofír je docela fajn. To je docela dobrá věc. Blocks, jsme mohli... počkej, bloky. Uděláme bloky. No ale když na to lidi koukám, tak v tuto chvíli byl by byl docela dost dobrý nápad se zase naše skladiště, protože opravdu naše sklady jsou v tuto chvíli jako docela dost velice přeplněné. Takže uděláme další část, aby naši trpasíci mohli v tuto chvíli získat další drahocené suroviny a hlavně se trošku dále posunout. A kde mám toho idiota, který v tu chvíli má pracovat do prdele? Já tady nemám nikoho, kdo by tuto chvíli dělal tady tyhle ty věci, jako stavbu budov a vytváření produktů. Já nepotřebuji tolik minerů, já potřebuji, aby tady byl stavitel doháje. Mám tady někdy možnost buildera. Carpentry, stone, jasně, tady mám nějaký věci, je tady builder. Není tady builder, proč tady není builder? Já bych potřeboval jako normálně buildera. Jako mě nezajímá, já potřebuji buildera, ale on tady asi není. A tady je. Tím pádem já si dám tohle, prosím. A chce by nějaký trpasík z tohleto jako tak trošičku jako začal, protože jako chce by dělat svoji práci. Takže nám je rozkaz, jděte dělat i dokonce stavby protože bez těch staveb já se dál nedostanu a pokud se dál nedostanu, tak to bude docela dost velké zklamání. To by byla docela sranda, se tady našli zlato tady, co? Nebo nějaký magnetity, nebo něco takového. Bych docela ocenil. Ty co to máme? Tady je žába. Mrtvá žába. <laughs> What the fuck, co tady dělá žába? Normálně, mani podle mě ty kočky, které tady máme, tu žábu chytli, nechali ji tady a nechají tady zdechnout. To je normální u koček, prostě oni to dělají ty svině jedny tady v téhle tý hře. Tak, v tuto chvíli máme tady tohle vystavené skoro, vypadá to, že nám to tady trošku funguje. Nikdo nechce dělat svoji práci. Proč nechcete dělat svoji práci, vylenošilíní? Máte Má tady takový práce, všichni byste mohli jako udělat. Ne, prostě, ne, já nebudu dělat tohle, to se posral, ne, to prostě nebudu dělat v životě. Normálně nebudu dělat svoji práci. Takže dám tady presr a dělej mi svoji prácičku, protože já fakt jako nemám na to náladu. A že tyhle blbočti, takže běžte dělat tohle. Já se tedy zvětším z radostí skladiště, protože opravdu jako bych chtěl zvětšit sklad. Tak, tím pádem získáme aspoň nějaký kameny navíc. Hlavně místo, kam můžeme uskladnit vybavení a dřevo a všechno tohle. Ty máme toho dřeva hromady. A oni vlastně sbírají ty bylinky a všechny tyhle hovadiny, no jo. Tak proto, oni to tady sbírají jak šašci. No tak na to se vyprněte, teď tuto chvíli není to potřeba, prostě to přestaňte sbírat, ne? A jděte si dělat svoji práci. Stejně těch bylinek máme tak moc, že nemáme ani co s tím a alkohol si to vyrábět nemůžu. Můžu! ale, máme tady možnost udělat drink z fruitu. Uděláme drinky z fruitu. A to je pořádný alkáč. Jinak mi trpasíci bylo nasraný a to já nechci. Můžete vidět, že jsou už docela šťastný. Sice děti jsou furt uražení, protože nemají věci, co by chtěli. Hol děti. No ale i tak v celku pohoda. Tak, jdeme tady udělat něco radši. Tady je klot. Určitě bych potřeboval nějaký dres, udělej. Samozřejmě by to bylo docela dobrý já tady kabát. Potom tady uděláme ještě něco toga image. OK, image se docela hodí. Cloth, cap, brace, back. OK, mám bagy. A tam tady aspoň nějaký baťohy, protože baťoh si vždycky hodí, můžete do toho hodit meče, šípy a tak dále, takže to sem hodíme. Necháme to vyrobit a potom samozřejmě bude by docela dobrý nápad udělat i něco z ledru, i když ledru moc nemáme. Bohužel no. OK, v tuto chvíli byl teda task hotový, máme teda všechny ty barely, ale máme tady hrozně moc kabin. A je docela potřeboval jako naházet do těch budov, protože jako popravdě, ty kabiny tady mám a nevím, co s ní jako, Oni dávají hodně bonus, jako to se, to se vždycky vyplatí, co si budeme. Dát si tady prostě kabinu a tím pádem získáte aspoň trošku bonus ohledně vašeho majetku a trpasíci jsou docela potom rádi, že jo, že mají vlastně nějaký majetek. Pokud je nemají, tak jsou docela pak otrávený, což znamená, že pro mě bude efektivní dát sem kabinety, aby samozřejmě jsme měli i nějaký věci navíc a trpasíci byli happy. Takže to sem dáme, a tady máme aspoň něco, Můžete vidět, že v tuto chvíli naši dělníci pracují. Bohužel nikdo nestaví! Proč furt nestavíte vy Lemberilíny? Tohle nám rád tyhle musíte udělat tohle. Dá tady zničit konstrukci. A tím pádem musíte udělat zase tady tu a jet znova. Protože popravdě ono se někdy stane, že ta hra vlastně jakoby zaregistruje, že to tady máte. Ale tady je jeden problém v tom, že ta hra to nezaregistruje někdy moc dobře. A potom to končí tak, že ty trpasíci tu konstrukci neudělají. Což znamená, že to fakt jako pak dlouho trvá a jste nasraný, že vlastně jako by vy můžete dělat tu konstrukci, ale oni budou stejně furt jako breblat. Co znamená, že je nejlepší udělat takhle prostě konstrukce, dát si tady tohleto a můžete tím vlastně jako začít jako produkovat. Takže jako by bylo tady dát ty všude ty čerty, ať naši jako ty trapasíci jsou docela happy z toho, protože co si budeme. Jako bylo by dobrý jako tady v tuto chvíli, aby jsme jako měli něco hotové a ty ščertů máme jako tak moc, že já ani nevím co s tím. Takže dám tady rozkaz, aby udělali všechnu práci ty lemrilíny, protože jako budu docela dost rát, aby začali konstruovat. To se nejčastěji stane po autu, co to jsem si všiml. Je fakt dobrý udělat tohleto a potom jet znova, že prostě uděláte tady to znova. Je někdo se to stane, je, ta hra není nejdokonalejší, takže ano, někdy se tyhle věci stávají. Takže musíte udělat takhle, pak to zase tady pěkně roztáhnout, jak největší idioti, ale nedá se nic dělat, prostě tak to funguje. Logika téhle hry je neomezená, někdy si říkám, ale popravdě je to docela fajn, když to máte. Takže, schody bude dělat jako kdo? My že schody nebude dělat nikdo. Takže dáme tady schody. Tak. Tak. Propojíme to, může to propojit. Nemůžu? Jak to? Já nemůžu dělat schody? Bože, já musím dělat tady, já musím dělat tady schody, bože můj. To je logic. Tak, tady budou schody. Tady budou schody. Tohle to se zničí. Tak, tohle se zničí. I tam už, Ty ty schody jsou? Co to je za hovadinu? Bože. No okej, okay, tak to necháme být, no, tak můžu dvě schody tam, když tak. A! Ah! Máme tady bitvu. Kde máme bitvu? Počkej, co se tady stalo? Kde je? Tady mám nějakýho démona? Nebo co tady se stalo? Kočka nebo něco takového tady bojovalo? Nebo já nevím, já jsem si toho nevšiml, ono to tady jako nenaskočilo, až teď to skočilo. Bože, co se tady zase dělo. Takže. Mám tady něco, tyhle ty věci, jasně, kde jsi fajtující? Tady prostě fajtěj, ale nejhorší, že vám to neukáže, prostě jako alert rovnou. Ale musíte jak idiot kliknout takhle, by je strašně sere na týhle stíře. Tý že to vlastně není až tak upravený, že to je vlastně tak hrozně zastaralý design, ale jako co se dá dělat, někde to tak funguje, no tyhle ty starý designy, ale už máme schody. Nice. Para. Kde zase bojujete vy dementi? Tady je bojno. Tak si zabil, zabil si kočku, no, teda Menrota. Já nevím, co je Menrot. Tuhle chvíli, fakt jako nevím přesně, co je Menrot, ale chtěl by to healera. Takže se na healery. Že už máme potřebu jako trošku jako získat trošku healera. Takže jdeme sem do našich jako těch a jdeme do Laboury a potřebuju tady dát novej a Heal Care. Takže diagnóza sur... Já prostě Heal Care. Dělej Heal Care. Prostě máš Heal Care a potřebuje tady byl prostě Labor, který bude zašit Heal Care. To je nejlepší, minder nejlepší na to. Takže budeš dělat Heal Care, tím pádem kdokoliv bude zraněný, může se tady naučit něco. Takže, máme tady všechno, paráda, neměl by se nic stát, pokud tady něco neposere zase. Tady už se zase těží, tím pádem získáme oréčka, paráda to samozřejmě si byl potřebovat hodně rychle. Že bez těch oreček tady skončím stejně v blbě, jako můj kamarád Tarkovu, kdy mu došly náboje vždycky, když potřeboval. Adamit. Co je Adamit? Potřebujeme tady tohle 100. Carpenter Cancel Forge Adamit Bolts Needs Adamit Weffer. Potřebujeme Adamitový peříčka. OK, No okej okay, lidi, viděl bych to na to, že chvilku počkáme, pak zjistím co je Adamit a hlavně vyrobíme to Adamit, ale popravdě teď nevím vůbec by, jak ho vyrobit, takže musím vyrobit jako peříčka, co chápu dobře, ale já nemám Adamit? Bych potřeboval Adamit jako, mám tady Metal, mám tady Lemonite, já nemám Adamit, aha, já nemám Adamit, ok, tak to je docela, velký problém, a Adamit je třeba kámen? Nebo jako co to je? Vypadá to, že jako to není Adamit, Bože můj, tak co to bude normálně? Já jsem si musím pak kouknul na Wikipedii, aby jsme mohli vyrobit bolty a mít aspoň něco, ale mám tady základní bolty. Takže že mám tady lek, jakoby quickl, ale já nemám ty základní bolty, nebo co? Ale já bych vám potřeboval tu kasárnu. Jdete někdo dělat už sakra tu kasárnu, nebo tady budete brzdit ty vole? Bože, ty trpasíci na to vždycky jak serou. Takže, dáme tady tohleto, a dělat čerc. Tady dáme tohleto a jdeme dělat čerc. A základy, lidi, základy jsou tady potřeba, takže si tady udělejte normálně základ všeho. A já už potřebuji tady, oh, už to tady těžej, nice, tím pádem paráda. Tady bych mohl udělat gardens, jako když na to přemýšlím. Potřebujeme Adamit Weffers, Ale já nevím, kde se tady vyrobit Adamit Weffers, vy idioti. Já nevím, kde je Adamit Weffers. chápete? Já mám tady Adamit. Já nemůžu udělat Weffers, protože Weffers tady neumím vyrobit. Já nevím, jako kde mám teď vzít Wafers, Já si musím podívat přesně na to. Jak mám udělat Adamidy? A já nevím přesně, jak mám udělat boury. Já tím si udělám boury. Ať mám tady boura, který mi zaší tyhle věci. Dám tady prostě, ať se to vyvíjí, z čert bloků, protože už tady mám, že jo. Ale prdím na to prostě. Seru na to z vysoké, jak se říká. Takže dáme tady floors. Oh, baby, baby, floors. Tak, dáme to sem. Čert blok využijeme. Mám ho tady. Já chápu, že dám non... Ale jo, oni updately Počkej, oni to updateli trošku. Nice! Oni udělali update. Já můžu dát tady all. Yes! Ano! Bože! Ano, bože, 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 co tohle vymysleli ty vole. Normálně já nečekal, že fakt někoho napadne vzít ten Rimworld systém a dát all. Yes. Yes. Congratulations. Dostali jste do svých hry věc, která je v Rimworldu už od roku 2012. Yes! Paráda! Gratulace! Děkuji moc normálně, bože svatý! Abych tady mohl normálně dělat tohle. Ježiši Maria, jsem nečekal, že bude mít taky blbosti tak řešit, ale ono to fakt už funguje. Nice! Takže já teď dávám prostě tady to Jako all. A dělejte, pracujte, vyhovada Já tady nebudu řešit nic. Makejte. Barák máme hotový Nice. Takže do baráku můžeme dát vojsko. Potřebujeme vojáky. To je animal Hospital, Location se OK. Dining Hall nepotřebujeme, Clay. Clay nevím, teď Animal Training, to je docela fajn. Garbage máme. Berek, uh, jo, tady můžeme dát teda vojáky, takže dáme ten postele. Základní postýlky. Nebudou, budou mít teda jako asi oddělený ten baráček, protože jako by popravdě já nepotřebuji teď, aby jako měli docela dost jako toho, že jo. Takže dáme tady pěkně jako produkci, zrušíme tohle, tak. A budeme dělat tady místnosti, baráků, Takže uděláme tak lens. nějak tak. Dáme zničit tohle. A budeme mít teda tady základy nějakých těch ubikací. Takže základ ubikace bude nějaký takovej. Uděláme pětku, ať tady můžu postavit po to... Na všechny šestku. Yes. Takhle, já musím udělat ubikace, že se nepletu, ano štěrky, Tady uděláme takhle delší. A tady budou základní ubikace. Tohle nebudou velký ubikace, kde budou žít třeba jako 20 trpaslíků, že jo? Tohle bude jenom pěší divize. Taková malá pěší divizka aby jsme měli aspoň obranu toho nějakýho hradu, že jo? A nemusel žít nic. Teď že to adamant, jo? Já jako musím vidět, že ten um, jako by magnet, protože je tak serek, který vždycky čumí na mě ten magnet. Já ho chci, já ho prostě chci ten magnet, já má, ať mám irony. Protože irony jsou fajné. Takže, alkohol máme, tak se kuta, yes! Další ore, nice! Paráda, orečka jsme našli další. Samozřejmě nahoře taky by měly být nějaké. Jsou nahoře nějaký ore, nejsou. Tady jenom prostě něco základního. Tady můžeme rozšířit tady tuhle tu krásnou katakombu, takže takhle uděláme dlouhou. Ať to tady pěkně jako je. Prostě tohle bude taková ta trpasičí hala, kde budou všechny věci. Takže to necháme tam nahoře tady se teda vytěží všechno, protože jak na to koukám, tak jako mě se vyplatí asi tady vytěžit jako celý tohle. Jako když na to koukám, fakt jako se mi vytěžit jako tady vyplatí hodně a pak jenom vystavím tady bloky. OK, to, to zní jako plán, to zní jako plán, nemusím nic teda řešit, takže já tady dám pěkně, tady bude teda ubikace první, tak all, all, nice, all. Takhle, bude první ubikace. Tady bude teda další ubikace. lens. Yes. Tak, první ubikace. Tady uděláme tady jako, že rozházíme. teď můžete tady udělat ubikačku taky, že jo? Tady to vykácí, vysekáme. Tady to taky vysekáme tady jako taky získáme nějaký ty irony, že jo? Protože toho ironu tady je docela dost a já jako zbytečně bych ho tady nechával, že jo? Já mám jako hodně. Já si můžu teď dělat úplně jako co chci, ale vždycky chcete mít nějaký iron navíc, že jo? Tak, děti nám asi vyrostly, už <laughs> ale tady mám tady ten barák, tady máme jeden problém s tady s s tím. Já nemám. A já budu muset vyrobit jednu věc. To mi je jasný. Tak, já jdu sem a jdeme tady dolů. A tady by měl být wheelbarrow, takže vyrobíme jeden wheelbarrow, protože ho potřebujeme. Protože bez něj to nedá. Jako Ten výborou je fantastický, když ho potřebujeme. Těžíme železa docela dost, ty vole. jako To železo tady je fakt jako hodně. A hodně, jako hodně železa. To se mi líbí. I like it. Takže dáme tady pěkně tady tohle, to čert. Tak, můžu tady nějak jako vystavit tu zónu. měme tady můžu dát jako prostě jenom barák. Jasně, squad, bla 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 Jasně. Chápu to. Takže upravíme to takhle. Tohle bude celá. Tohle bude celý barák. Tohle bude baráček, kde budou oni moci žít a dělat si, co chtějí. Takže máme tady accept a tady prostě máte svůj barák. Tady budete moci žít, tady budete moci dělat si děti. Já nevím, co tam budete chtít trpasíci dělat, třeba já nevím, kouřit bylinky a nebo užívat si své radosti života. Je mi to jedno, trpasíci moji, prostě si tady dělejte, co chcete a já si tady udělám váš tady jakoby klasický design. Takže dáme tady tyhle ty věci, takže dáme tady nějaký tyhle ty klasický jako skříně, potom bych teda dal tady aspoň nějakou tu čestku, i když bookcase, mám taky tak. nemám bookcase, cože, já nemám, bože, co se stalo. Česty kabiny, o, tradition bench, bed. OK, základní postel. Máme. Další postel. Máme. Tím pádem máme tady barák, aspoň pro dva vojáky. Že by to najmout vojsko. Teď si budeme do tady tohle, že by tady měli být vojáci tady, ne? Tady máme sheriff, sheriff vyřeší ty problémy, hammer. To není co dělat, jo. To je administrace room. Jo, to je administrace, manažer, chief medical warfare. OK. Uh, to by měl být někdo jiný, ale já někdo to je. Tak, messenger tady necháme, bookcaser není potřeba, bookkeeper taky ne, object. A uh, worker laborly, myslím, že to někdy, by mělo Ně někdy by měla být ta armáda, a já teď nevím, kde je ta armáda. Já jsem pak si s tím lidi a pak se podíváme na ty vojska, protože já bych to opravdu potřeboval. Ale myslím, že by to měla být tohle, ne? Informace? Ne, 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 ne. Já to nějak najdu lidi potom. No, OK. V tuto chvíli jsem zjistil tedy jednu informaci, že musím mít teda military squad, jako lídra, který bude tohle řešit. Zbudíme sem, a tady by měl být teda military commander. OK. Military commander bude tady. To dáme teda, že tohle bude určitě expedition leader. Tady bude řešit tyhle z ty problémy. Ty tohle to je prostě všechno ty vole, on úplně, já mám všechno, já mám vše prostě pod sebou, nebudeš. Prodím ti na to, já, já fakt jako to nepotřebuji lídr všechno jo. Já si tady dám, že náš nejlepší, nejlepší prostě ten, bude tady v tuto chvíli, ten Liveke, dáme tady, že tento trpaslík tento trpaslík bude komandérem Miner. Proč by ne? Takže tyhle má zase problém. Manager study, no study, manager study, dining room. Jo, ale musí mít dining room ještě k tomu. Ježíš Maria. Bože můj, to je tak rozmazlený děcko. Tak jdeme nahoru. Protože mi tady dining room, tak já si tady udělám pěkně dining room pro tebe. Ať tady máš ještě něco. Nechám ti to tady pěkně vytěžit, ty svině jedna, vychcaná. No a trošičku jako tady vylepším tyhle produkty. Ať to tady jako aspoň funguje a není to rozpadlá kůča, jo? Ať tady aspoň ty pěšáci mají nějakou jako radost z toho svého života, že tady prostě řeší problémky, anebo teda vojenský jako problémy. A hlavně budeme mít aspoň pěchotu základní tady a nahoře uděláme pak další pěchotu, která bude řešit tady problémy. Tady pak jako vystejíme všechno, jo? A budou prostě jako věci, které budu chtít. Takže jdeme dolů. Můžeme vidět, že už máme zase plný sklad. Tyhle mám zase plný sklad, kolik toho dřeva jste natěžili. Ale jako docela dost hodně toho dřeva je, takže bychom mohli začít vyrábět věci a pak to dávat do marketu. To je dobrý nápad, co jsme začali vyrábět věcičky? Vytvoříme postele nějaký. Vytvoříme třeba. Warcraft, dáme ti rozkaz. Dělej. Dělej v tuto chvíli. Co to bylo? Děcko! Máme děťátko, se narodilo. Ne, ne. Ne, ne. Prosím, ne. <laughs> Děcka ne, děkuju. <laughs> tak, tady máme něco strak. Jasně, tady byl nějaký problém s tím s tím. A tady máme co teda. Crossbow, make Bow můžeme můžem dělat takový klasický Buddhambou, takže udělám Luky. A tady mám něco navíc. O, oh, co to je? Miasma. Co to je? Zasmrat. To je něco prdlo, nebo jako to si prdlo dítě a teď to tady smrdí? A nebo já nevím, co to je, nějaký jako duch? Bože můj, co to bylo? Bože můj, co to bylo? Co to bylo? Jasně, to chápu, ale mě tady něco jako smrdělo, nebo já nevím, co to bylo. To byl nějaký odér, nějaký výbuch smradu. A šlo to odsuť. Nebudou tady nějaký věci, co jsou třeba. Jakoby. Nejsou, je tady jako ro jo. Ale já bych mohl tady dát, prosím, ať tady vyrábí telkáč. Make the fruit. Make it fruit. Make it fruit. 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 Tady dáme, uh, že chceš aby si dělal tady v kuchyni, ať dělat, prosím, tě leviš v míli, aspoň tak. Jako já nevím, tak třeba páde. Tak, jdeme na to hotovo. Máme hotovo. No, ale až bych to tady viděl, lidi na to, že si tady uděláme skvodu, takže jdeme dělat tady aspoň armory. No, uniform, metal armor metal armor. Metal armor. Může tady tady dělat jako ten skvad. squad, squad trpaslíků, skvoti. Můžete jí dát samozřejmě barvu. Já chci barvu, která. Což je symbol squat. Já chci, aby tady byla černá. Černá legie. Background bude červený. Když vlastně moje oblíbená barva by byla prostě, že si... Já si udělám zelený trpaslíky. Já si udělám zelený trpaslíky, protože zelená barva je úplně cool. Na tyhle věci. Takže krejteme skvadu, můžeme si dokonce i dávat věci. Já bych tady dal samozřejmě front, compound, first objective a tak dále. A mohu bych tady dát jako samozřejmě věci. A je tady docela dost. Co znamená, že bych to mohl pak dát jim. Ale na to teď tu prdím dám tady, že máš tohleto, a to znamená, že můžeme ho vzít a do útoku. Můžeme i se skvrnout ještě další vojsko. Proč nemáš ty a máš tam jako nějaký ty itemy? Nemáš, on má jenom základní věci, já bych mu dát pak jako dres vojensky, ale to asi tady bude řešit jako vůbec. No, alkohol máme docela dosti, co si budeme? Tady tohle borka si furt stěžuje, já nevím proč, se to se sebou děti, ne? Vždycky si stěžují děcka, no jasně, děcka si stěžují, na co, že nemáte místo? svoje, spíte v jedných místnostech. No jste děti, ty vole, co si stěžujete? Vy nejste králové podělaný, ty vole. Já nebudu prostě řešit, že nějaký děcko je úplně nasraný, že prostě jako, já nemám svoji místnost. Prostě nemám, chápeš? Já nemám. Prostě, ne, jsi dítě. Nebudu prostě řešit tvůj problém. Chápeš to? Jako já to chápu, že jako jsi asi vůl, ale já to nebudu řešit, jo. No, tady máme tady, já jsem tady, já to přeskočil. Já jsem měl tak blbý, já jsem měl tak blbý místečko tady. Office here a máme tady ofisku. No ale už by to tady viděli lidi na to, že bychom se mohli tady v Tuchy společně rozloučit. Doufám, že se vám video samotné hry líbilo, pokud ano, nezapomeňte si nechat like, pozdě sdílením a samozřejmě pokud si být content, nezapomeňte se chodit odběr a kliknout na zvoneček. Samozřejmě pokud budete chtít, můžete teda ten kanál podpořit i samo sebou členstvím, stejně jako dělá Romanomy, Petr Schulz, Bíťo, Starjet a Destiny a tím pádem podpořit tuto tvorbu finančně, aby se samozřejmě našli penízky na kupování nových her a hlavně samozřejmě obecně na celou tvorbu jsem se tomu mohl věnovat více. Co znamená, že pokud chcete, máte to v popisku, máte samozřejmě tam v popisku možnost právě rovnou dát to členství, je to tam připojit se. No a to teda lidi všechno, já se a uvidíme se u dalšího trapasičího dobrodružství. Takže s tím a čaues.